Zdravím farmaře a farmařky, já vás vítám u pátého dílu naší série. Je to už druhá série z mojí hry z Farming Simulatoru. Tato druhá série se odehrává na mapě Kochánov od Jiry.cz, který spolu s dalšíma kolegama tuhle mapu zprovoznil pro Farming Simulator 15. Dneska jsem si pro vás nic speciálního nepřipravil, já jsem si tady akorát udělal ty balíky a začal jsem si dělat hromádky, takové kopečky, takové město duchu, takové udělané kvalitní. Takže v tom budu pokračovat a udělám si ještě tak dvě, tři hromádky a chtěl bych toho co nejvíce naskladovat na tedy na jeden vlek, abych si vyzkoušel, kolik se tam toho vlastně vleze. Takže takhle, já už jsem tady vlastně si to natrénoval docela, mi to jde fakt tak dobře s těma balíkama. Takže takhle, takové kominky a tam, já nevím, na tom vleku uvidíme, kolik se tam toho vleze a jak to bude vypadat a tak dále, ale chtěl bych, aby se mi tam vlezly balíky tak za 1000 euro aspoň. Že by z jednoho vleku bylo 1000 euro, to by bylo moc fajn. A to si fakt nejsem jistý, protože za ten minulý vlek, který jsme tam vezli v minulé epizodě, tak jsme měli jenom nějakých 320 euro. Bylo tam málo těch balíků, takže nevím, necháme se překvapit, sám jsem na to zvědavý. Takže jo, takhle. Výborně, tady jsem si na drive controlu vypnul vlastně to přepínání pojezdu dopředu a dozadu mezerníkem, protože už na Cofiho mapě na nakladači vždycky jsem si to vypínal, je rychlejší ta manipulace, jednodušší, než když si to přepínáte, a naopak, když jedete v traktoru někde, tak zase je lepší to přepínání, si myslím. Takhle další, jde mi to docela dobře, je to rychlovka, teď já jsem si fakt myslel, že to bude těžký opruz, ale dá se na to zvyknout a v pohodě, ještě v kombinaci s tím volantem a tak. Myslím si, že jo, tady jsem se třeba trošku sekl, že nejsou přímo přesně na sobě, ale to vůbec nevadí. Ty vidle jsou úžasné, ty jo, oni se vždycky, ty balíky, nejenom ten balík, který napíchnete, ale i ten balík, který je v těsné blízkosti s tím napíchnutým, tak vždycky se uzamkne, že se vám nehne. Takže tyhle vidle je fakt super. No, nevím, nebudu to dodělávat všechno. Já bych vyzkoušel už to dávat na ten vlek. Takže takhle. Trošku je takové nereálné, že vlastně to napichujeme na tu jednu vidli, jenom na tu prostřední, což v reálu by nešlo. Ale ty vidle, oni jsou strašně daleko od sebe, takže to není jak nahrát, jakoby. To budeme řešit tady tímto způsobem. Tamhle do té hromadky jsem šťouknul, když jsem couval, jsem se nedíval pořádně. Takže to ještě budu muset možná nějak poladit, ale to neřeším, těch hromadek je tady dost udělaných. Takže dnešní epizoda bude taková balíková docela. No a já nevím, jestli je dám těsně vedle sebe, jakože jestli ta vidle tam nebude překážet, ta leva. A vypadá to, že ne. Jestli tady nějak, aby se to začalo, tak ta vlečka jakoby trošku, já to pustím a jo, vypadá to dobře, vypadá to, že nám to fakt půjde. Více než 3 jsem nechtěl lavat na sobě, na komínek, protože pak na tom vleku nechci, aby se mi to nějak vysypalo po cestě, že? Pojedeme do toho vykupu, tak už i tak si myslím, že budu muset jet hodně opatrně. Tady vypadá, že ty vrchní dokonce se trošičku hybou. Takže raději opatrně. Tady další komínek. Jak říkám, nic speciálního jsem si pro vás nenachystal dneska. Budeme vlastně pokračovat jenom v těch balíkách, protože na tom je teď strašně moc práce. A jakmile dokončíme ty balíky, vlastně to seno, tak bych osedlal 514 a pustili bychom se do žní. A první vlek. Sakra, tady ten výhled je fakt malý, to já si nejsem úplně jistý, jestli to mám teď dobře. No,
uvidíme. To vypadá. Ono ještě k tomu jsem si všiml, že ty balíky asi popojíždějí. Celá ta vlečka trošku popojíždí. No, tak jako asi... asi to lepší možná nebude. A když přivezu tu další, a já zkouším, když vezmu další komínek, tak zkusím to potlačit jakoby. A uvidíme, co to bude dělat, doufám, že se to nějak nerozmazí. Trošku níž, takhle. Tak, zkusím to dát takhle. Tak trošku níž, ať... Tak co to udělá? Jo, jde to trošku potlačit, takže to vypadá dobře, jakože... Tam si radši ještě vezmu, ono to asi jsem najel trošičku mimo. Jo, už to padá. Už nám to padá. Už to dělá bordel. Jo, tam dokonce vypadne z té vlečky, jo, no tak to snad. No, není to jednoduché. Nakonec ještě se podívám na internetu na nějaký pořádný vlek, který bude funkční. Takže tohle jako mě trošku... Dneska se nechci rozčilovat, já doufám, nevím, no. Uvidíme, co tam dám a odvezu to. Tohle mě fakt nebaví. No, jasně. Když si postupně začnou vypadávat, tak tady ten vlek poleží fakt. To snad není pravda, ježiš. Mám to dopředu. Myslím, že tady by mohl zůstat stát. Jo. No, vypadá to, že jo. No, prostě uvidíme, no, ale takové to přetlačování balíků o sebe asi tady moc nějak nebude fungovat obzvlášť. Nebo aspoň tady u toho vleku, no. Takže jsme našli luxusní vídle, ale naproti tomu se nám stále nedaří nějaký vlek, který by fungoval dobře. Našli jsme úplně bezvadný nakladáč, tyho mi se hrozně líbí tou vancečku. Moc mi baví s ním pracovat, ne, baví pracovat s každým nakladáčem, to je taková rozmanitá práce, kde jakoby hodně zasahujete do té hry. Zaseváte a všechno, tak jenom řídíte, že? Když sklízíte něco, tak taky jenom řídíte. A vlastně s tím nakladačem hodně ovlivňujete všechno, co se děje. Tak já jsem zase moc blízko, nebo... Ono to jde, no, ale nesmíte najíždět do těch balíků, které už tam jsou na tom vleku. A to je třeba si trošku dávat asi pozor. No, uvidíme, ještě dva minimálně se tam vlezou, si myslím. Že tam dáme. Každopádně, omlouvám se, pokud je slyšet, mám vlastně tabletku na cublání v puse, protože mě bolí v krku samozřejmě, jako všechny v tomhle období. Tady docela silné chřipkové období teď. Nejenom u nás jakoby doma, ale i v práci a všude. Všiml jsem si, že Paja je nemocný, takže máme tady takovou menší epidemii. Což neznamená, že bychom přestali dodávat. Ne, ty vole. To snad. Budeš tam nebo nebudeš tam? Zůstaň tam. Myslím, ne? Já vám zkusím dát úplně nahoru ještě tady ten balík. Vidíme, jestli to bude dělat. Tady už nemám co ztratit. Jo, jasně, tam už nám něco spadlo na druhé straně. Ty vole, tak to je snad sen. Jo. Ty vole. Já zkusím dát úplně nahoru, co to bude dělat. Dejte, jako... Vážně? No, jako, ne, nebudu se dneska rozčilovat, dám tam ještě dvě ty kubky. A pokusíme se to odvést, no, já jsem zvědavý, fakt jsem zvědavý, co to bude. Takhle. Tak.
docela komedie s těma balíkama. Není nad to fakt mít nějaký sběrací vůz. Ano, v té době ty sběrací vozy nebyly vůbec, jo, takže tady nemáme jinou možnost. Tady budeme všechno dělat ručně, poctivě. Poctivě růčo. Teď nevím, jestli to tam je. Asi to padá. Jo. Padá to dobře. Jo, přímo jsem se trefil, dobře. Takže jdeme pro další. No v těch balíků jako... Ty vole, tam to padá vepředu, jako... Mě to trochu štve tady to. To je taková blbostí. Na tohle se asi vykašlu, protože ty peníze z toho nejsou, jakoby... Tady na tuhle obtížnost z toho je strašně málo peněz. Ale se to až tak nevyplatí. No, spíš vůbec se to nevyplatí. Epi plačka, 4 epizody vlastně to... Děláme tady tu louku, že? A ještě to není hotovo a vydělali jsme na tom... Ještě nic prakticky. Tak to už jsem projezdil v naftě, že to co... To co tady možná za jakou cenu to prodám, ten vlek. Pokud se nepletu, doufám, že tady ještě dozadu se jeden vleze. To vypadá, že je možná ani ne. No, ne. To zkusím trošku. Tak. Co se posune? No, tam to zůstal, docela v klidu. Ty vole, to tam pochoduje všechno, to by mě... No jasně, tam další spadne na zem. Ty vole, tak tohle je masakr, jakože. Jako... Další na... Ty vole! Si dělá prdel normálně, fakt. Nic, zase bych to viděl tak, že odvezu to, co tu, to, co tam mám, aspoň ty vole, protože... Tohle je o nervy. Je absolutně o nervy tohle, fakt. To chce nějaký vlek, kde... Jo, já to mám nasatované. To chce nějaký vlek normální s velkýma bočnicama a normálně to tam sypat, jak to, protože tady to ukládání nefunguje, prostě nefunguje. Nevím, jestli je to problém tady toho vleku jenom, nebo všech. Jestli to prostě není tak ještě úplně takhle doladěné. No, co se týče té hry, já nevím, prostě je to fakt náhodno docela, jakože. Ty vole! Děláš si prdel? Kurva, tak tohle mě nebaví! No a máme tam ještě méně než předtím. No jestli spadne ještě jeden. Dobře, tak tímto uzavírám hru, co se týče balíků, protože na tohle nemám nervy, absolutně ne. Takže na balíky sereme. No tady to ani nebudu odvážit, já na to kašlu. Sedáme do kombajnu a začneme pořádně farmařit, protože tohle jakože to ne. Tohle ne, fakt ne, jako omlouvám se všem, ale balíky dělat nebudeme, já na to kašlu. Tohle dělat nebudu. Až to bude pořádně fungovat, nebo až najdeme nějaký odpovídající vlek, který s náma nebude pořád vyjebávat, tak potom budeme pokračovat, ale tohle ne. No my se vydáme, já vlastně nevím, na které pole bych se vydal, takže já vyjedu ze střediska a vlastně první pole, které bude po cestě, tak to sklidíme. Takhle to vyřešíme. A chtěl bych první vlečku odvést na to nádraží, protože to mě zajímá, že tam ta cena je mnohem vyšší za tu plodinu, takže tam bych to chtěl vyzkoušet. Já nevím, doufám, že ta cena nějak neklesá rychle nebo tak. Ale vypadá to, že... Cože, teď tam bylo 1700, ty vole. Ne, proč já? Tak viděli jste to, já jsem to viděl, jak jsme se na to dívali, tam bylo 1700. Do háje. To prdele. No nic. Ach jo, no nic, takže jo, budeme sklízet a uvidíme, co se, jak se to vybrbí. Vybrbí, no... Jo, tady nic není.
tam bylo nějaké pole vlastně vedle těch balíků, co jsme teď dělali, že ty vole, já ty balíky nemůžu ani vidět normálně, já už jsem na to úplně alergický. Máme zapnutý majáček? Já, teď bliká. Jak tady vidět naštěstí přes to pení. Ty vole, jako s těma balíkama, to je... To mi tak štve, ono to je úplně trošku jiné ta hra, ale ještě to nefunguje asi, to vypadá. I když ty vidla, mě se tak líbilo, jak ty vidla byly funkční, jakože fakt funkční a... A na tom vleku... Vole... Takže takhle... Zase znám minulý vlak, máme štěstí docela. No, tady je další louka. Tady, jinak teď nevím, teď mě tak jenom trklo trošku, že nedá se to seno prodávat, zvlášť, že bychom ho sezbírali a normálně vysypali do výkupu, to je blbost, že? To asi nepůjde, si myslím. Protože ten trigger je dělán jenom na balíky, pokud je. Když tam musí kus seno, tak to podle mě nic neudělá. Jo, přímo tady vedle je nějaké pole. Tady vypustíme kombajn, krásně si spustíme autokombajn. Ježiši, to je kukuřice, že jo? Nebo co to je? Ještě tam je jedno. Co je tady tohle? Já jsem to až tak... Moment, to je řepka? Je to řepka? Jo, jo, to je řepka. Pěkná textura řepky. Výborně. Takže, musíme rozložit kombajn? Ne, nemusíme rozložit kombajn. Jinak, já bych vám chtěl ukázat. Rozlož tyl na chlape. Moment, něco jsem nerozložil, to vypadá. Co je tohle? To nic. Dostáhnout drouru nic. Zakázat pokos nic. Autokombajn. Cože, mám všechno zapnuté, ne? Bude fungovat? Tady po levé straně. Jo, jo, bude fungovat. Takže, já bych vám chtěl akorát ukázat, jak ten kombajn vypadá zvenku, když funguje. Úplně nádherně. Tady řemen, všechny kola se točí, řemen vlastně je poháněný, fukár tam funguje, točí se. Teď, to není všechno, ono vlastně ty kola i pod tím plechem, oni všechny fungují, oni se točí, teď to natřásadlo se hýbe jakoby excentricky. Co tady ještě je? Tady je to natřesadlo vidět, fukár, tam je další kolo s řemenama, které prostě funguje. Motor na motoru, nic není, vyfuk, jo, to je jasné. Tady šnek, který dopravuje to zrno. Já nevím, jestli se dá nějak otevřít, ale myslím si, že ne. No to je jedno, prostě funguje skvěle, jo, ten je... To je nejhezčí kombajn asi, co se tak do těch starých strojů, co se týče starých strojů samozřejmě. No a my si pustíme, nebudem to dále, toto. Pětka, levá strana dokola, kopírovat, bla bla bla. Takže pustíme ho do světa a já doufám, že aspoň ten kombajn nás potěší tím, že bude fungovat dobře. Dále vypadá to, že úplně v pohodě. Možná bych, já nevím, jestli půjde snížit ta rychlost. My jsme s tím docela bojovali v té první sérii, ale když jsem drtil to tlačítko, tak... A jede strašně rychle, ty vole. Jakože... Jo. Najednou to jde. Samo od sebe. Máme tam... Myslím si, že... Šestka je taková reálná. Takže tam necháme tu šestku, teď to vypadá dobře. On tady zůstává i ten bordel z toho, že? Z toho klásu, nebo to není klás, ale... Jede? Jede. Dobrý. Takže, my mezi tím... Já nevím, mám tam zajet na ten výkup a prodat aspoň těch pár balíků, co jsme nazbírali, nebo se na to vykašlat. No, všechno spadlo se. No, další tři balíky. Já tam ještě zajedu, ať toto a... Pak začneme úplně normální žně, prostě budeme sbírat plodinu. Ještě, jestli budu čekat na nějakou slevu, já fakt nevím, ještě počkáme si na to. Třeba se nějaké objeví za chvíli. Jinak teď se dívám, že mám zapnuté dva inspektory.
Ty vole, tohle ještě vypadne po cestě, už to vidím. Mám zapnuté dva inspektory, nevím proč, ale mně se rozhodně líbí víc ten, kde se vám to barevně vyznačuje, ta úroveň naplnění, takže to vypadá líp. A tu novější verzi, ona sice je promakanější, že... Co ona všechno ukazuje? Ona tam má nějaké ty znaky, jako hvězdička, šipka, čtvereček, já nevím, co jsem tam viděl všechno ještě. A ono to všechno něco znamená, jakože je v provozu, nebo čeká na něco, nebo a tak podobně. Takže ten je jakoby lepší, ale ten barevný je mi příjemnější rozhodně. Ale pokud se dívám dobře, tak nejenom, že barevně, ale má tam i v závorce háčko, což by měl být, že je zapnutý autopilot. Nebo že najmu ty zaměstnanec. Takže tam taky tomu nějak moc nic nechybí. Si myslím. Tyva, už se na ty balíky ani nedívám. Já už je nechci ani vidět, fakt. To prodám za nějaké 200 nebo kolik z toho. Jo, jasně, tady. Ty vole, tady další. Takže já jsem... Tam jsem ztratil další. Ne, dobré, ne, nebudu se dívat dozadu, nebudu se dívat do zrcátek, ty se stejně jsou pootočené, že se dívají někam jinam. Nebudu se na to dívat vůbec. Takže tohle je trošku nervy, jakože. Ty vole, to je pecka tohle. Ty balíky, to je smutné. Jinak pokud byste věděli o nějakém vleku, který fakt funguje na balíky, asi bych upřednostnil nějaký, který má vysoké bočnice a... Jo jasně, tam to zase nenaložíme. Já vůbec nevím, co s těma balíkama budu dělat, co jsem na tom poli. Já už se bojím to dál nakládat a odvážet, protože to jsou nervy tohle. No pokud si pamatuju z té první cesty, tak tady se jelo pořád rovně až k vykupu, že? Nikde se neodbočuje. No, kombajn už má 30%. Kolik tam bylo ta cena? No, řepka má nejvyšší cenu, tak tu řepku prodám. To, co bude přes 1000, tak to prodám. Samozřejmě s mým štěstím ta cena klesne, než se tam dostanu. Takže. Já nevím, ale prostě mám chuť něco prodat, aby, protože se nám nedáří tady s těma balíkama, tak prodám aspoň jeden vlek té plodiny a ať máme nějaké penízky. No, chtěl bych, nevím, nějak nemám žádný plán, prostě budeme dělat ty žně. Uvidíme, jak to půjde, uvidíme, kolik to vynese, uvidíme, jestli nepřijde nějaká sleva. Uvidíme, může se to spoustu změnit do té doby, nechci mluvit dopředu. Prostě rozjeli jsme dneska žně, tahle epizoda se bude jmenovat žně. Ty vole, tam zůstalo snad 8 balíků nebo kolik. Já jsem si představil, že jich naložím tak 30 a zůstalo mi jich tam 8. Snad. No, tam je. Ahoj. Nic? Ani mi nezamávám, ty vole, to je zase vesnička. No, 25 248. No, jasně, 25 480. Ne, jako... balíkama se neužívíme, to se užívíme u Coufyho, protože tam ty balíky jsou velké a je jich hodně a máme sbírací bus, na kterém... který je bezproblémový, takže tam bychom se balíkama fakt uživili. Tam už na to máme techniku, ale tady kde vlastně v době, kdy ta technika není, tak bohužel. A přitom je to tak hezké, že, vozit ty balíky. Já se musím podívat na internetu na nějaký ten vlek. Jako vyřešili jsme nakladač, vyřešili jsme ty vidle, které jsou absolutně luxusní. A teď zase máme problémy s vlekem, to je snad sen. Další oktavka. Jako tady ty lidi nejsou hloupí, oni si kupujou hodně dobré auta, takže tady to pochyčí. Co tady to je pohne, ne? Nebo co to je? Co to tam bylo za fleky? To je pohne, ne? Já teď nechci jako, nevím, nejsem si jistý, ale... Aha, jenom pocať. Takže když budu hnojit, tak to bude takhle luxusně vypadat? To jsem zvědavý. No, nicméně to je ještě daleko, takže to nebude. Ale tak, aspoň bylo by to fajn, kdyby to takhle vypadalo.
No, odvezu ten vlek, už nemám moc času, takže já odvezu ten vlek. Teď si nejsem jistý, jestli jsem vůbec koupil nějaký vlek na zrno. To by se rozmyslel, ta cena je šílená. Jo, to jsem nechtěl, já jsem chtěl tohle, podívat se do garáže. Jo, nemáme dokonce vlek na zrno, takže to je dalších 10 000 a zůstane nám 15. No, jeden se odveze a uvidíme, kolik za to dostaneme a co za to bude, kolik se vleze do toho vleku a tak podobně. No, for sure it stojí, proč stojí? Doufám, že se jenom otačíš. Pořád nic, stále nic. Za chvíli ho snad uvidíme někde. 56%. 55,6 teda. Jo, ale v tom vrchním je 56. Ty vole, stejně jak dlouho. Se mi nelíbí. On se zasek. Tam je další oktávka. Ježiš, kde bylo to pole? To jsem měl tak daleko. Jo, on stojí. To vypadá. Nebo se zaseklo něco. Ne. Jo, už jede, už jede. Tam funguje. Jo, doufám, že aspoň tohle bude fungovat dobře. Co se týče kurz play, tak toho odkládám, protože já nechci tady... Ježíš, tady je balík, tam je další, ty vole. Tady je další. Ne. To je sen. No, co se týče kurz play, tak ten odkládám... Ten hodně dlouho nebudu používat, protože já ne, nechci se tady toho... Myslím si, že těch nervů jsme si užili dost s balíkama, takže tohle... To jsou takové malé ty pole, to vypadá dobře. Tady je malinké pole. Moment. Takže tohle malé, já jsem tady. Jo, to je vlastně... To je skoro nejmenší, na které jsem se teď díval. Jo, takže nic. Už jsem chtěl říct, že tady ty políčka jsou takové menší, ale nejsou. Tam už je velké vzadu třeba. Aha, to už je tady ta řepka. Tak kde tě mám, kamaráde? Jo, tady už jel? Tady už jste se seknuté, to vypadá. Nebo ne? Ne, tady ještě ne. Takže on je někde tam vzadu ještě. No tenhle vlek zaparkuju někde. Jo, byl tady, aha, byl tady. Takže on už toho byl dokola celé. Bacha na ten strom, kamaráde. Že u Cofiho jsem se s tím neštval, tam šli premiér dolů, ty vole, jenom to lusklo. To jsou nervy s balíkama, ty vole, jasně tady se nabourám, to bude paráda. To bude paráda. Já zajedu na farmu a David Vomela, který poskytnul spoustu modů tady pro naši hru, tak mě požádal, abych jenom tak v rychlosti, nebo aspoň já vám jenom tak v rychlosti ukážu, o které mody se jedná. Tam si myslím, že nebude problém rozlišit, které mody jsou volně stažitelné, které jsem já našel na internetu a které mody jsou VIP od Davida Vomely. Protože spousta lidí mu psalo, já jsem ho avizoval v minulém díle, kdo bude chtít mody nebo se na něco zeptat ohledně modu, tak mu má napsat na jeho facebookové stránce a on mi hned druhý den psal, že ho kontaktovalo pár lidí, nebo hodně lidí, nebo něco, že by chtěli fotky a že by si chtěli stáhnout mody a že by chtěli vidět, jak vypadají a podobně. A on mě požádal, protože na to nemá čas, abych ty mody jenom tak v rychlosti ukázal, takže... Kdo jste se dívali do konce epizody, tak máte možnost vlastně spouknout teď, jaké mody se tady budou používat. Jako něco se ještě roztahuje určitě, možná někdo mi poskytne nějaký mod pěkný. Konkrétně třeba ten vlek by se mi teď hodil na balíky. Něco možná se nebude používat vůbec, nevím, uvidíme. Vyzkoušíme, uvidíme, asi
Už jsem poučený a ty mody si budu zkoušet za kamerou, protože tohle, je to fakt jako, trošku mě to štve tady to, no, co se děje zrovna. Tak, ten necháme tady. Tak, co se týče modů. Začneme klasickou traktoru, takže, jo, aha, to jsou ty originální. Tady. Tohle je Alali Mod Pack. Tady je ten nápis jasně vidět. MTZka jsou tady, pak je tady Rába, v tom samém modu je, jsou IFy. Dále, když si najedete na vleky, tak tam jsou korby k těm IFám. Tento Zetor, jo, teď si nejsem úplně jistý, ale ten je, mám pocit, od Davida. Tento Zetor je od Davida. Pak tenhle nakladač T174 jsem si já stáhnul z internetu, akorát ho nechci používat na balíky, protože on má takový stupidní adaptér a vypadá, prostě vypadá debilně, je debilní. Dále, tento Zetor 16045, je to krystal, pokud se nepletu, tak ten je taky od Davida. Tohle ZTSko, ZTS Zetor 16045, červený je taky od Davida. Tyhle dva krystaly jsou od Davida. Tady už začíná URPEC V1.2, mám takový pocit, protože to už je, ona vyšla 1.2, tam se něco upravovalo na tom. Ten URPEC je až pocuť, až po tu 7245. No a dále ZTSko 16245 Turbo a Zetor 12045 taktéž od Davida. Nebudu je kupovat, abych vám je ukázal, zatím jenom takhle. Hrajeme reálně, takže potom si když tak ukážeme, uvidíme, jestli bychom si je koupili a pak jsme je viděli. Dále, tady pokračuje Alali Pack. Moje 514, kterou já používám, není z Alali Packu, ale ten jsem si stáhnul zvlášť tady. Je volně stažitelný na LS novinkách, takže pokud se vám líbí, určitě ho tam najdete. Forschritt E302 mám od Davida. Dále, co tu máme? Pojedeme postupně. Pluhy. Tyhle malé pluhy. Agrozet, tady ty ruské pluhy plus Agrozet jsou od Davida. A tady ty větší, vlastně 5 a 6 radlicové, jsou opět z Alali Packu. Tak, dále, postřikovače od Davida taky. Ten je, nevím, ten vypadá, že je dost velký, takže ten ještě uvidíme, co bude. Sběrací vůz Mengel, ten je taky od Davida, ale já si chci určitě stáhnout Horala, jo, protože Horal se mi hodně líbí a chci. Tohle nevím, na co je, Liber, to je nějakému nakladači, nebo nevím, tady jsou lišty klasicky, to nebudu muset si musím ukazovat. Brány, tady tyhle brány jsem si stáhl já. Nějaký polský název to má, teď si nespomenu, jak se jmenoval, ale taky na LS novinkách. Forschritty na LS novinkách, volně stažitelné. Lís, tento lís, ne, nic. A tady je naše Simpa, kterou používáme, Z224/1, tam je ještě napsané na tom štítku. Taky na novinkách. Nakladače Merlo je od Davida, takže VIPčko. Tady jsou ty vidle, taky stažitelné na LS novinkách, ale jsou úplně dole, takže sjeďte si úplně dolů v tom seznamu lžíce nebo vidle, dokonce tam je přímo záložka. Tohle jsou adaptery k GCBčku, mám takový pocit. Tohle jsou adaptery ke 174, T174. Tady takhle vypadá ten stupidní adapter, který je na něj, jo, a ten já tam nechci, protože ten je strašně škaredý. UMCčko, které používáme od Davida, VIP, bohužel nemůžu sloužit. Tyhle vleky ke kombajnům, vlastně k těm starým Forschrittům, taky od Davida. Neskoušel jsem, uvidíme, co bude, jestli je vyzkoušíme. Rotačka stažitelná volně na rovinkách. Tohle je součást URPECu k Zetoru, závaží. Pardon. Dále různé, co máme v různých? Tento pack jsem viděl taky, volně stažitelný těchto vidlí. Je sice od Davida, ale našel jsem je normálně, stáhnete kdekoliv.
Tady ten vlek vypadá dobře. Přepravě sklízně, ten bychom si možná uvidíme. Ale na něm je neupravená cena. Tohle je, co je tady toto? No, superme angličtina nic, takže to nevím. Ale bude to doplňování osiva, podle mě, nebo něčemu takovému. Adapter ke T174. Dále. Lias, Trambus, ten je taky od Davida, takže VIP. Uvidíme, jak bude vypadat. Tady jsou korby k těm zmiňovaným IFám. Je to součástí Alalipaku, tady jsou korby, teda vleky z Alalipaku. Přepravě těch plodin si koupím tento, ten vypadá fakt dobře. Tady jsou klasické HVčka, které všichni známe. A tady už začínají, vlastně hned za Alalipakem začínají mody od Davida opět. Takže velký autovlek, BBSko s plechovou, s plechovýma bočnicama, to vypadá docela dobře. Silážní vozy, tady máme další foršity nějaké, HVčka. Tady máme dokonce, že se na plodiny, aby jsme je mohli překryt. Tady tento vlek je od Davida, tady vlastně opavák je taky od Davida. A rozmetadlo RUR 5, ta se dá taky stáhnout, protože tu jsem si stahoval sám. Dále, ZDT na chemická hnojiva nebo umělá hnojiva. Myslím, že byly v tom Davidovém peku, ale ty se dají volně stáhnout, ty jsem viděl. Ursus jsem si stáhnul já, ten už jsme používali, ten jste viděli. A tento vlek na klády se dá taky volně stáhnout, to jsem viděl v pohodě. Nevím, jestli na novinkách, ale určitě byste ho našli. Takže tohle je vše k tomu vlastně, k tomu našemu vybavení, které máme k dispozici a na které si můžeme koupit, pokud si na ně vyděláme. Já se s váma tímto loučím. Jo, Forsyth bude za chvíli plný. Tyjo, mu se točí vrtule, hezky. Chladiči, ale nemá chladič. Vrtule tam je, ale chladič chybí. No, nevadí, to je maličkost. Takže, tímto se s váma loučím, omlouvám se za ty balíky dělat nebudeme. Já jsem si myslel, že ještě budeme pokračovat v balíkách, protože mě to bavilo. Ale balíky dělat nebudeme. Tímto jsem se rozhodl, že začneme žně. Takže u příští epizody klasika žně budeme odvážet, odvezeme jeden vlek plodiny do vykupu. Nevím, kde je ta cena vyšší, ale myslím si, že jo, ty ceny jsou stejné. Já jsem nepochopil, takže ta cena tam byla tak vysoká, teď spadla dolů, no to je jedno. Ceny jsou stejné, takže prakticky jedno, kde to odvezeme, zkusíme si odvezit jeden vlek, uvidíme, kolik z toho bude peněz. Já vám děkuju, že jste se dívali na další epizodu. Doufám, že se vám budou videa líbit dále a příště, teda už ní, mějte se hezky a čau. Ne, tady ještě ne. On je někde tam vzadu ještě. No tenhle vlek zaparkuju někde. Jo, byl tady, aha, byl tady. Takže on už toho byl dokola celé. Bacha na ten strom, kamaráde. Že u Cofio jsem se s tím neštval, tam šli premiér dolů, ty vole, jenom to lusklo. Jsou nervy s balíkama, ty vole, jasně, tady se nabourám, to bude paráda. To bude paráda. Já zajedu na farmu a David Vomela, který poskytnul spoustu modů tady pro naši hru, tak mě požádal, abych jenom tak v rychlosti, nebo aspoň já vám jenom tak v rychlosti ukážu, o které mody se jedná. Tam si myslím, že nebude problém rozlišit, které mody jsou volně stažitelné, které jsem já našel na internetu. A které mody jsou VIP od Davida Vomely. Protože spousta lidí mu psalo, já jsem ho avizoval v minulém díle, kdo bude chtít
módy nebo se na něco zeptat ohledně módu, tak mu má napsat na jeho facebookové stránce a on mi hned druhý den psal, že ho kontaktovalo pár lidí nebo hodně lidí nebo něco, že by chtěli fotky a že by si chtěli stáhnout módy a že by chtěli vidět, jak vypadají a podobně. A on mě požádal, protože na to nemá čas, abych ty módy jenom tak v rychlosti ukázal, takže kdo jste se dívali do konce epizody, tak máte možnost vlastně spouknout teď, jaké módy se tady budou používat. Jako něco se ještě roztahuje určitě, možná někdo mi poskytne nějaký mod pěkný. Konkrétně třeba ten vlek by se mi teď hodil na balíky. Něco možná se nebude používat vůbec, nevím, uvidíme. Vyzkoušíme, uvidíme, asi už jsem poučený a ty mody si budu zkoušet za kamerou, protože tohle, je to fakt jako, trošku mě to štve tady to, no, co se děje zrovna. Tak, ten necháme tady. Tak, co se týče modů. Začneme klasickou traktoru, takže, jo, aha, to jsou ty originální. Tady. Tohle je Alali modpack. Tady je ten nápis jasně vidět, MTZka jsou tady, pak je tady Rába, v tom samém módu jsou IFy, dále když si najdete na vleky, tak tam jsou korby k těm IFám. Tento Zetor, jo, teď si nejsem úplně jistý, ale ten je mám pocit od Davida, tento Zetor je od Davida. Pak tenhle nakladač T174 jsem si já stáhnul z internetu, akorát ho nechci používat na balíky, protože on má takový stupidní adaptér a vypadá debilně, je debilní. Dále, tento Zetor 16045, je to krystal, pokud se nepletu, tak ten je taky od Davida. Tohle ZTS-ko, ZTS Zetor 16045, červený je taky od Davida, tyhle dva krystaly jsou od Davida, tady už začíná URPEC V1.2, mám takový pocit, protože to už je, ona vyšla 1.2, tam se něco upravovalo na tom, ten URPEC je až po tu 7245. No a dále ZTS-ko 16245 Turbo a Zetor 12045 taktéž od Davida. Nebudu je kupovat, abych vám je ukázal, zatím jenom takhle. Hrajeme reálně, takže potom si když tak ukážeme, uvidíme, jestli bychom si je koupili a pak jsme je viděli. Dále, tady pokračuje Alalipak. Moje 514, kterou já používám, není z Alalipaku, ale ten jsem si stáhnul zvlášť tady. Je volně stažitelný na LS novinkách, takže pokud se vám líbí, určitě ho tam najdete. Forschritt E302 mám od Davida. Dále, co tu máme? Půjdeme postupně. Pluhy. Tyhle malé pluhy. AgroZet, tady ty ruské pluhy plus AgroZet jsou od Davida. A tady ty větší, vlastně 5 a 6 radlicové jsou opět z Alalipaku. Tak, dále, postřikovače od Davida taky. Ten je, nevím, ten vypadá, že je dost velký, takže ten ještě uvidíme, co bude. Sběrací vůz Mengel, ten je taky od Davida, ale já si chci určitě stáhnout Horala, jo, protože Horal se mi hodně líbí a chci. Tohle nevím, na co je, Liber, to je nějakému nakladači, nebo nevím, tady jsou lišty klasicky, kterou nebudu muset si musím ukazovat. Brány, tady tyhle brány jsem si stáhl já. Nějaký polský název to má, teď si nespomenu, jak se jmenoval, ale taky na LS novinkách. Forschritty na LS novinkách, volně stažitelné. Lís, a tady je naše Simpa, kterou používáme, Z224/1, tam je ještě napsané na tom štítku, taky na novinkách. Nakladače Merlo je od Davida, takže VIPčko. Tady jsou ty vidle, taky stažitelné na LS novinkách, ale jsou úplně dole, takže sjeďte si úplně dolů v tom seznamu lžíce nebo vidle, dokonce tam je přímo záložka. Tohle jsou adaptery k GCBčku, mám takový pocit.
Tohle jsou adaptéry ke 174, T174. Tady, takhle vypadá ten stupidní adaptér, který je na něj, jo, to, a ten já tam nechci, protože ten je strašně škaredý. UMCčko, které používáme od Davida VIP, bohužel nemůžu sloužit. Bože, to ne. Tohle ne, fakt ne, jako omlouvám se všem, ale balíky dělat nebudem, já na to kašlu. Tohle dělat nebudu. Až to bude pořádně fungovat, nebo až najdeme nějaký odpovídající vlek, který s náma nebude pořád vyjebávat, tak potom budeme pokračovat, ale tohle ne. No, my se vydáme, já vlastně nevím, na které pole bych se vydal, takže já vyjedu ze střediska a vlastně první pole, které bude po cestě, tak to sklidíme. Takhle to vyřešíme. A chtěl bych první vlečku odvést na to nádraží, protože to mě zajímá, jakože tam ta cena je mnohem vyšší za tu plodinu, takže tam bych to chtěl vyzkoušet. Já nevím, doufám, že ta cena nějak neklesá rychle nebo tak. Ale vypadá to, že... Cože, když tam bylo 1700, ty vole. Ne, proč já? Tak viděli jste to, já jsem to viděl, jak jsme se na to dívali, tam bylo 1700. Doha je. To prdele. No nic. Ach jo, no nic, takže jo, budeme sklízet a uvidíme, jak se to vybrbí. Vybrbí, no... Jo, tady nic není. Tam bylo nějaké pole vlastně vedle těch balíků, co jsme teď dělali, že ty vole, já ty balíky nemůžu ani vidět normálně, já jsem úplně... Já už jsem na to úplně alergicky. Máme zapnutý majáček. Jo, teď blíká. Je tady vidět naštěstí přes topení. Ty vole, jako s těma balíkama, to je... To mi tak štve, ono to je úplně trošku jiné ta hra, ale ještě to nefunguje asi, to vypadá. I když ty vidla, mě se tak líbilo, jak ty vidla byly funkční, jakože fakt funkční. A na tom vleku, vole. Takže takhle. Zase znám minulý vlak, máme štěstí docela. No, tady je další louka. Tady, jinak teď nevím, teď mě tak jenom trklo trošku, že nedá se to seno prodávat, zvlášť, že bychom ho se sbírali a normálně vysypali do vykupu, to je blbost, že? To asi nepůjde, si myslím. Protože ten trigger je dělán jenom na balíky, pokud ne. Když tam vysypu seno, tak to podle mě nic neudělá. Jo, přímo tady vedle je nějaké pole. Tady vypustíme kombajn, krásně si spustíme autokombajn. Ježiši, to je kukuřice, že jo? Nebo co to je? Ještě tam je jedno. Co je tady tohle? Já jsem to až tak... Moment, to je řepka? Je to řepka? Jo, to je řepka. Taková pěkná textura řepky. Výborně. Takže, musíme rozložit kombajn? Ne, nemusíme rozložit kombajn. Jinak, já bych vám chtěl ukázat. Rozlož tyl na chlape. Moment, něco jsem nerozložil, to vypadá. Co je tohle? To nic. Roztáhnout drouru? Nic. Zakázat pokos? Nic. Autokombajn? Cože, mám všechno zapnuté, ne? Bude fungovat? Tady po levé straně. Jo, bude fungovat. Takže, já bych vám chtěl akorát ukázat, jak ten kombajn vypadá zvenku, když funguje. Úplně nádherně. Tady řemen, všechny kola se točí, řemen vlastně je poháněný, fukár tam funguje, točí se. Teď, to není všechno, ono vlastně ty kola i pod tím plechem, oni všechny fungují, oni se točí, teď to natřásadlo se hýbe jakoby excentricky. Co tady ještě je? Tady je to natřesadlo vidět, fukár, tam je další kolo s řemenama, které prostě funguje. Motor na motoru, nic není, vyfuk, jo, to je jasné. Tady šnek, který dopravuje to zrno. Já nevím, jestli se dá nějak otevřít, ale myslím si, že ne.
No to je jedno, prostě funguje skvěle, jo, ten je nejhezčí kombajn asi, co se tak do těch starých strojů, co se týče starých strojů samozřejmě. No a my si pustíme, nebudem to dále, toto. Pětka, levá strana dokola, kopírovat, bla bla bla. Takže pustíme ho do světa a já doufám, že aspoň ten kombajn nás potěší tím, že bude fungovat dobře. Dále vypadá to, že je úplně v pohodě. Možná bych, já nevím, jestli půjde snížit ta rychlost. My jsme s ním docela bojovali v té první sérii, ale když jsem drtil to tlačítko, tak... A jede strašně rychle, ty vole. Jakože, jo. Najednou to jde. Samo od sebe. Máme tam... Myslím si, že... Šestka je taková reálná, takže tam necháme tu šestku, teď to vypadá dobře. On tady zůstává i ten bordel z toho, že? Z toho klasu, nebo to není klas, ale... Jede? Jede. Dobrý. Takže, my mezi tím... Já nevím, mám tam zajet na ten výkup a prodat aspoň těch pár balíků, co jsme nazbírali, nebo se na to vykašlat. No, všechno spadlo se. No, další tři balíky. Já tam ještě zajedu, ať toto a... Pak začneme úplně normální žně, prostě budeme sbírat plodinu. Ještě, jestli budu čekat na nějakou slevu, já fakt nevím, ještě počkáme si na to. Třeba se nějaké objeví za chvíli. Jinak teď se dívám, že mám zapnuté dva inspektory. Ty vole, tohle ještě vypadne po cestě, už to vidím. Mám zapnuté dva inspektory, nevím proč, ale mně se rozhodně líbí víc ten, kde se vám to barevně vyznačuje, ta úroveň naplnění, takže to vypadá líp. A tu novější verzi, ona sice je promakanější, že... Co ona všechno ukazuje? Ona tam má nějaké ty znaky, jako hvězdička, šipka, čtvereček, já nevím, co jsem tam viděl všechno ještě, a ono to všechno něco znamená, jakože... Zdravím farmáře a farmářky, já vás vítám u pátého dílu naší série. Je to už druhá série z mojí hry z Farming Simulatoru. Tato druhá série se odehrává na mapě Kochánov od Jiri.cz, který spolu s dalšíma kolegama tuhle mapu zprovoznil pro Farming Simulator 15. Dneska jsem si pro vás nic speciálního nepřipravil, budeme vlastně, já jsem si tady akorát udělal ty balíky a začal jsem si dělat hromádky, takové kopečky, takové město duchu, takové udělané balíky, takže v tom budu pokračovat a udělám si ještě tak dvě, tři hromádky, mám se za telefon, dvě, tři hromádky a chtěl bych toho co nejvíce naskladovat na jeden vlek, abych si vyzkoušel, kolik se tam toho vlastně vleze. Tak, takhle, já už jsem tady vlastně si to natrénoval docela, mi to jde fakt tak dobře s těma balíkama. Tak, takhle, takové komínky a tam, já nevím, na tom vleku uvidíme, kolik se tam toho vleze a jak to bude vypadat a tak dále, ale chtěl bych, aby se mi tam vlezly balíky tak za 1000 euro aspoň. Že by z jednoho vleku bylo 1000 euro, to by bylo moc fajn. A to si fakt nejsem jistý, protože za ten minulý vlek, který jsme tam vezli v minulé epizodě, tak jsme měli jenom nějakých 320 euro. Jako je, bylo tam málo těch balíků, takže nevím, necháme se překvapit, sám jsem na to zvědavý. Takže jo, takhle. Výborně, tady jsem si na drive controlu vypnul vlastně to přepínání pojezdu dopředu a dozadu mezerníkem, protože už na Soufyho mapě na nakladači vždycky jsem si to vypínal, je to taková, je rychlejší ta manipulace, jednodušší, než když si to přepínáte a naopak, když jedete v traktoru někde, tak zase je lepší to přepínání, si myslím. Takhle další, jde mi to docela dobře, je to rychlovka, takže já jsem si fakt myslel, že to bude těžký opruz, ale dá se na to zvyknout a v pohodě, ještě
kombinaci s tím volantem a tak. Myslím si, že jo. Tady jsem se třeba trošku sekl, že nejsou přímo přesně na sobě, ale to vůbec nevadí. Ty vidle jsou úžasné, ty jo. Oni se vždycky, ty balíky, nejenom ten balík, který napíchnete, ale i ten balík, který je v těsné blízkosti s tím napíchnutým, tak vždycky se uzamkne, že se vám nehne. Takže tyhle vidle je fakt super. No, nevím, nebudu to dodělávat všechno. Já bych vyzkoušel už trávat na ten vlek. Takže takhle, trošku je takové nereálné, že vlastně to napichujeme na tu jednu vidli, jenom na tu prostřední, což v reálu by nešlo. Ale ty vidle, oni jsou strašně daleko od sebe, takže to není jak nahrát, jakoby. To budeme řešit tady tímto způsobem. Tamhle do té hromadky jsem šťouknul, když jsem couval, jsem se nedíval pořádně. Takže to ještě budu muset možná nějak poladit, ale to neřeším, těch hromadek je tady dost udělaných. Takže dnešní epizoda bude taková balíková docela. No a já nevím, jestli je dám těsně vedle sebe, jakože jestli ta vidle tam nebude překážet, ta levá. A vypadá to, že ne. Jestli tady nějak, aby se to začalo, tak ta vlečka jakoby trošku, já to pustím. A jo, vypadá to dobře. Vypadá to, že nám to fakt půjde. Více než 3 jsem nechtěl lavat na sobě, na komínek, protože pak na tom vleku nechci, aby se mi to nějak vysypalo po cestě, že? Pojedeme do toho vykupu, tak už i tak si myslím, že budu muset jet hodně opatrně. A tady vypadá, že ty vrchní dokonce se trošičku hybou. Takže raději opatrně. Tady další komínek. Jak říkám, nic speciálního jsem si pro vás nenachystal dneska. Budeme vlastně pokračovat jenom v těch balíkách, protože na tom je teď strašně moc práce. A jakmile dokončíme ty balíky, vlastně to seno, tak bych osedlal 514 a pustili bychom se do Žní. A první vlek. Sakra, tady ten výhled je fakt malý. Já si nejsem úplně jistý, jestli to mám teď dobře. No. Vidíme. To vypadá. No ještě k tomu jsem si všiml, že ty balíky asi popojíždějí. Celá ta vlečka trošku popojíždí. No, tak jako asi... Asi to lepší možná nebude. A když přivezu tu další... A já zkouším, když vezmu další komínek, tak zkusím to potlačit, jakoby. A uvidíme, co to bude dělat. Doufám, že se to nějak nerozhazí. Trošku níž, takhle. Tak, zkusím to dát takhle. Tak, trošku níž, ať... Tak, co to udělal? Jo, jde to trošku potlačit, takže to vypadá dobře, jakože... Tam si radši ještě vezmu, ono to asi jsem najel trošičku mimo. Jo, už to padá. Už nám to padá. Už to dělá bordel. Jo, tam dokonce vypadne z té vlečky, jo, no tak to snad. No, není to jednoduché. Nakonec ještě se podívám na internetu na nějaký pořádný vlek, který bude funkční. Takže tohle jako mě trošku... Dneska se nechci rozčilovat, já doufám, nevím, no. Uvidíme, co tam dám a odvezu to. Že je v provozu, nebo čeká na něco, nebo a tak podobně. Takže ten je jakoby lepší, ale ten barevný je mi příjemnější rozhodně. Ale pokud se dívám dobře, tak nejenom, že barevně, ale má tam i v závorce háčko, což by měl být, že je zapnutý autopilot. Nebo že je najmutý zaměstnanec. Takže tam taky tomu nějak moc nic nechybí. Si myslím. Tyva, už se na ty balíky ani nedívám. Já už je nechci ani vidět, fakt. To prodám za nějaké 200, nebo kolik z toho... Jo, jasně, tady. Ty vole, tady další. Takže já jsem... Tam jsem ztratil další. Ne, dobré, ne, nebudu se dívat dozadu, nebudu se dívat do zrcátek, ty se stejně jsou pootočené, že se dívají někam jinam. Nebudu se na to dívat vůbec.
že tohle je trošku nervy, jakože. Ty vole, to je pecka tohle. Ty balíky, to je smutné. Jinak pokud byste věděli o nějakém vleku, který fakt funguje na balíky, asi bych upřednostnil nějaký, který má vysoké bočnice a jo jasně, tam to zase nenaložíme. Já vůbec nevím, co s těma balíkama budu dělat, co jsem na tom poli. Já už se bojím to dál nakládat a odvážet, protože to jsou nervy tohle. No pokud si pamatuju z té první cesty, tak tady se jelo pořád rovně až k vykupu, že? Nikde se neodbočuje. No, kombajn už má 30%. Kolik tam bylo ta cena? No, řepka má nejvyšší cenu, tak tu řepku prodáme. To, co bude přes 1000, tak to prodám. Samozřejmě s mým štěstím ta cena klesne, než se tam dostanu. Takže. Já nevím, ale prostě mám chuť něco prodat, aby, protože se nám nedáří tady s těma balíkama, tak prodám aspoň jeden vlek té plodiny a ať máme nějaké penízky. No, chtěl bych, nevím, nějak nemám žádný plán, prostě budeme dělat týžně. Uvidíme, jak to půjde, uvidíme, kolik to vynese, uvidíme, jestli nepřijde nějaká sleva. Uvidíme. Může se to spoustu změnit, do té doby nechci mluvit dopředu. Prostě rozjeli jsme dneska žně. Tahle epizoda se bude jmenovat žně. Ty vole, tam zůstalo snad 8 balíků nebo kolik. Já jsem si představil, že jich naložím tak 30. A zůstalo mi jich tam 8. Snad. No, tam je. Ahoj. Nic? Ani mi nezamávám, ty vole, to je zase vesnička. No, 25 248. No, jasně, 25 480. Ne, jako balíkama se neuživíme, to se uživíme u Coufyho, protože tam ty balíky jsou velké a je jich hodně a máme sbírací vůz, na kterém který je bezproblémový, takže tam bychom se balíkama fakt uživili. Tam už na to máme techniku, ale tady, kde vlastně v době, kdy ta technika není, tak bohužel. A přitom je to tak hezké, že, vozit ty balíky. Já se musím podívat na internetu na nějaký ten vlek. Jako vyřešili jsme nakladač, vyřešili jsme ty vidle, které jsou absolutně luxusní. A teď zase máme problémy s vlekem, to je snad sen. Další oktavka. Jako tady ty lidi nejsou hloupí, oni si kupujou hodně dobré auta, takže tady to pochyčí. Co tady to je pohne, nebo co to je? Co to tam bylo za fleky? To je pohnoje, ne? Já teď nechci jako, nevím, nejsem si jistý, ale. Aha, jenom pocať. Takže když budu hnojit, tak to bude takhle luxusně vypadat? To jsem zvědavý. No, nicméně to je ještě daleko, takže to nevím. Ale tak aspoň bylo by to fajn, kdyby to takhle vypadalo. No, odvezu ten vlek. Už nemám moc času, takže já odvezu ten vlek. Teď si nejsem jistý, jestli jsem vůbec koupil nějaký vlek na zrno. To by se rozmyslel, ta cena je šílená. Jo, to jsem nechtěl, já jsem chtěl tohle, podívat se do garáže. Jo, nemáme dokonce vlek na zrno, takže to je dalších 10 000 a zůstane nám 15. No, jeden se odveze a uvidíme, kolik za to dostaneme a co za to bude, kolik se vleze do toho vleku a tak podobně. No, foršerit stojí, proč stojí? Doufám, že se jenom otačíš. Pořád nic, stále nic. Chvíli ho snad uvidíme někde. 56%. 55,6 teda. Jo, ale v tom vrchním je 56. Ty vole, stejně nějak dlouho. Se mi nelíbí. On se zasek. Tam je další oktávka. Ježiš, kde bylo to pole? To jsem měl tak daleko. Jo, on stojí. To vypadá, nebo se zaseklo něco.
Ne. Jo, už jde, už jde. No, funguje. Jo, doufám, že aspoň tohle bude fungovat dobře. Co se týče kursplaye, tak toho odkládám, protože já nechci tady... Ježíš, tady je balík, tam je další, ty vole. Tady je další. Ne. To je sen. No, co se týče kursplaye, tak ten odkládám... Ten hodně dlouho nebudu používat, protože já ne, nechci se tady u toho... Myslím si, že těch nervů jsme si užili dost s balíkama, takže tohle... To, to jsou takové malé ty pole, to vypadá dobře. Tady je malinké pole, moment. Takže tohle malé, já jsem tady, jo, to je vlastně, To je skoro nejmenší, na které jsem se teď díval, jo, takže nic. Už jsem chtěl říct, že tady ty políčka jsou takové menší, ale nejsou. Tam už je velké vzadu třeba. Aha, to už je tady ta řepka. Tak, kde tě mám, kamaráde? Jo, tady už jel? Tady už jste se seknuté, to vypadá. Nebo ne, tohle mě fakt nebaví. No jasně. Když si postupně začnou vypadávat, tak tady ten vlak poletí fakt. To snad není pravda, ježiš. Tak tady předu. Myslím, že tady by mohl zůstat stát. No. No, vypadá to, že jo. No, prostě uvidíme, no, ale takové to přetlačování balíka, balíku o sebe asi tady moc nějak nebude fungovat obzvlášť. Nebo aspoň tady u toho vleku, no. Takže jsme našli luxusní vidle, ale naproti tomu se nám stále nedaří nějaký vlek, který by fungoval dobře. Našli jsme úplně bezvadný nakladáč, tyho mi se hrozně líbí tou vancečku. Moc mi baví s ním pracovat, ne, baví pracovat s každým nakladáčem, to je taková rozmanitá práce. Kde jakoby hodně zasahujete do té hry. Když zaseváte a všechno, tak jenom řídíte, že? Když sklízíte něco, tak taky jenom řídíte. A vlastně s tím nakladáčem hodně ovlivňujete všechno, co se děje. Já jsem zase nemoc blízko, nebo... Ano, to jde, no, ale nesmíte najíždět do těch balíků, které už tam jsou na tom vleku. A to je třeba si trošku dávat asi pozor. No, uvidíme, ještě dva minimálně se tam vlezou, si myslím. Takže tam dáme. Každopádně, omluvám se, pokud je slyšet, mám vlastně... tabletku na cublání v puse, protože mě bolí v krku samozřejmě, jako všechny v tomhle období. Tady je docela silné chřipkové období teď. Nejenom u nás jakoby doma, ale i v práci a všude. Všiml jsem si, že Paja je nemocný, takže máme tady takovou menší epidemii. Což neznamená, že bychom přestali dodávat. Ne, ty vole. Budeš tam nebo nebudeš tam? Zůstaň tam. Myslím, ne? Já vám zkusím dát úplně nahoru ještě tady ten balík. Vidíme, jestli to bude dělat. Tady už nemám co ztratit. Jo, jasně, tam už nám něco spadlo na druhé straně. Ty vole, tak to je snad sen. Jo. Ty vole. Já vám zkusím dát úplně nahoru, co to bude dělat. Dejte, jako... Vážně? No, jako, ne, nebudu se dneska rozčilovat, dám tam ještě dvě ty kupky. A pokusíme se to odvést, no, já jsem zvědavý, fakt jsem zvědavý, co to bude. Takhle. Tak. Docela komedie s těma balíkama. Není nad to fakt mít nějaký sběrací vůz. Ano, v té době ty sběrací vozy nebyly vůbec, jo, takže tady nemáme jinou možnost. Tady budeme všechno dělat ručně, poctivě. Poctivě růčo. Teď nevím, jestli to tam je. Asi to vypadá... Jo. Vypadá to dobře. Jo, přímo jsem se trefil, dobře.
Takže jdeme pro další. Tam v těch balíků jako... Ty vole, tam to padá vepředu jako... Mě to trochu štve tady to, to je tak blbostí. Na tohle se asi vykašlu, protože ty peníze z toho nejsou, jakoby... Tady na tuhle obtížnost z toho je strašně málo peněz. No se to až tak nevyplatí. No spíš vůbec se to nevyplatí. Epi plačka, 4 epizody vlastně to... Děláme tady tu louku, že? A ještě to není hotovo a vydělali jsme na tom... Ještě nic prakticky. Tak to už jsem projezdil v naftě, že? To co tady možná za jakou cenu to prodám, ten vlek. Když se nepletu, doufám, že tady ještě dozadu se jeden vleze. To vypadá, že možná ani ne. No. To zkusím trošku. Tak. Se posune. No, tam to zůstalo docela v klidu. Ty vole, to tam pochoduje všechno, to by mě... No jasně, tam další spadne na zem. Ty vole, tak tohle je masakr, jakože. Jako... Další na... Ty vole! Si dělá prdel normálně, fakt. Nic, zase bych to viděl tak, že odvezu to co tam mám, aspoň ty vole, protože... Tohle je o nervy. Je absolutně o nervy tohle, fakt. To chce nějaký vlek, kde... Jo, já to mám na saturony. To chce nějaký vlek normální s velkýma bočnicama a normálně to tam sypat, jak to, protože tady to ukládání nefunguje, prostě nefunguje. Nevím, jestli je to problém tady toho vleku jenom, nebo všech. Jestli to prostě není tak ještě úplně takhle doladěné. No, co se týče té hry, já nevím, prostě je to fakt na hodno docela, jakože. No ty vole! Děláš si prdel? Kurva, tak tohle mě nebaví. No a máme tam ještě méně než předtím. No jestli spadne ještě jeden. Dobře, tak tímto uzavírám hru, co se týče balíku, protože na tohle nemám nervy, absolutně ne. Takže na balíky sereme. No tady to ani nebudu odvážit, já na to kašlu. Sedáme do kombajnu a začneme pořádně farmářit, protože tohle jak